A dámy a pánové, než pozvu našeho prvního hosta, pustíme si krátké ukázkové video. Prosím. Ondřej Hejma! Aby si tu knihu přečetli, protože jako nasaženete ji u všech dobrých knih. Podívej se, hlavně já to mám takový, jako, že to je takový malej product placement, ale protože něčím se člověk živit musí, jo. Ale modrá už nefrčí. A švédský košile, jo, už vůbec ne, jo. Je to prostě taková magie, rozumíš, jo. Dagmar Havlová! My se s Dášou už známe hodně dlouho, takže jenom tak jako na úvod, abyste se nedivili, že si tykáme. Ahoj, Dášo. Ano, známe se sice hodně dlouho, ale já bych přeci jenom zůstala raději u toho vykání. Je to bojovník za svobodu, tibetský duchovní vůdce, dokonce nositel Nobelovy ceny míru. A jelikož pan Dalaj Lama mluví plynně anglicky a většina z vás anglicky neumí, tak tady máme překladatelku, která nám z tibetštiny všechno... Uto, zao, me, da, uto, si, ge, de, uto, si, di, uto, ge, da, uto, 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 uto. Všechny vás srdečně zdravím a přeji vám všem soucit. Soucit se vším i s tímto pořadem, i s tímto pánem. Jiří Ovčáček, všichni dobře víme, že je mluvčím pana prezidenta. Já pracuji na pozici mluvky již třetím rokem. Ano, třetím rokem. A za celou tu dobu, vždy, když jsem lhal, tak se mi to vrátilo. Lož má krátký nohy, co? Dámy a pánové, a nyní mi dovolte, abych zde přivítal našeho prvního hosta, kterým je Jan Kraus. Dobrý večer. Dobrý večer. Já myslím, že pana Krause není potřeba dlouho sáhle představovat, ale já se vás zeptám, jak se cítíte na té červené sedačce? Tak dobře, no. Jo. Tak jsem trošku nervózní, ale... Já jsem si říkal, že to určitě něco s váma udělá, no, protože... No, třeba tohle, jak se smějete, mně přijde někdy hnusný, no. Jako vůči lidem. Jo, takhle. Aha, aha. No, takový krutý. Opravdu? No, no. No. Já třeba jsem hrozně nesvůj, když mě někdo pije z mýho hrníčku nebo tak, já to taky jako nesu, dost nevolí tohleto. Jo, proč o tom teď mluvíte? No tak jako, že pro mě tohleto je normální pozice, že? Jo takhle, ne, ale ten smích, myslím, víte. Jo takhle, no, ne, tak... takový jo, krutej, no. S tím se nedá nic dělat, no. Jo. To už člověk nezmění tyhle ty věci, s tím se člověk narodí. Ale já se vás zeptám, kde jste sehnali tuhle tu sedačku? Tuhle? No. Tu jsme si nechali vyrobit. Jo, já se právě to proto, protože my toho teďka máme docela dost a vy potřebujete takhle jenom v to úterý vždycky na to natáčení. A já jsem se zase chtěl zeptat vás, jestli můžu. No, no tak dobře, no. A kde jste sehnal tohleto? Hlejte, no tak s tím přišel náš divadelní vedoucí tenkrát a ono to teda jako, ono je to ucho původně teda, no. Že oni už nosy takhle veliký nedělají, takže... Mě zaujalo, že to je z každé strany jiný. No, to je tím, že to je právě to ucho. Jo. Ale ono to zase má výhodu, že když vás jako berou z různých stran, že to není furt stejný. Ale je to hnusný z obou stran. Jo, to je pravda.
Vy jste mi nepřines žádný dárek? Přines. Teda nepřines, ale dal. Jo. Já jsem nikomu nedal takový dárek. Já teda jsem si pro vás něco připravil. Jo. No. Já mám pro vás... Tak měli bychom jít s pravdou ven, to je pan Jindřich Kopáček. Pan Jindřich Kopáček mě prostě zprostě napodobuje, ale musím říct, že když jsem to viděl, že mě to samotného pobavilo, i když to vypadá trošku jako příšera, ten váš projev toho Krause, vy jste to nějak nacvičoval? Tak musela se tomu dát nějaká určitá průprava, to samozřejmě, jo. Jestli jste to studoval nějak trošku jo, pečlivě. Jo, tak určitě, samozřejmě. Jo. Studoval jsem vás velice pozorně a bedlivě. Jo. Hmm. Vy máte, jak jsem koukal, nějak seřazených 5 základních věcí. My tomu říkáme Krausova pětka. Aha. Že to je ta identifikace, to je ten váš pohyb za tím stolem. Ten dobře, je takový dost tak výrazný. Popište tu pětku. To je vlastně ten záklon. Tohle. Pak jdete blíž. No, tohle. Pak je jako ručička. Aha, jo. A pak je nepříjemná důvěrná otázka na hosta. A na to někdo chodí, na tohleto? No, budete se divit, že jo? Honzo! Ježiš, čau, ty vole. Honzo, ty vole, uni, ty vole, prosím tě, čau. Ale my jsme tě na dnešek čau, nezvali. Ty vole. Já jsem tady, jak jsem tady byl posledně, jsem zapomněl, ty vole, ti něco dát, ty vole. Jo, to je modrá knížka, to seš hodnej, hele, ale... Hele, modrá je dobrá, jo. Modrá je dobrá. Já jsem si právě říkal, jako já jsem ti sem teďka vles asi trochu, jo, to, ale... No dost, jako, ale... No ne, tak já jsem byl jedu z Černošic, já jsem říkal, ty vole, já jsem takový idiot, já jsem zapomněl dát tu hlavní knížku, kterou já jsem vydal. Prosím vás, jako, jestli budete prostě jako schánět, tak je to sice teda jako taková malá limitovaná edice, v podstatě se jedná o jeden jediný výtisk. Ale já to namnožím a dostane toho u všech dobrých knihkupců, jo. Jasně. A měli bychom říct Ondřej Hejma alias Martin Procházka. Já jsem právě viděl to vaše vystoupení. Ostatně, když tady byl Hejma, tak jsem mu o vás říkal už, že jsem to viděl. A mě by právě zajímalo to samé, co tamhle u pana kolegy, který to má teda hrozně těžký. Ale dělat toho Hejmu je asi nepoměrně snažší, ne? Taky jste to studoval? Já jsem pravdě... No jasně, já jsem to musel... Já jsem viděl všechny ty díly s váma hlavně. Takže jsem na něj koukal, co on jako dělá. Kvůli Hejmovi. No, protože... Máte takový hnusný smích, jde jako v civilu, že? Já si nemůžu pomoct. Jo, to je dobrý. No, takže jsem ho prostě musel opreslit trochu. No ne, ale tak ono to je někdy těžký, protože člověk na to může koukat, jak chce, a stejně mu to nejde, ale já když jsem to viděl, tak jsem tím byl okouzlený, jak vám to jde. Tak to je dobře. Tak no. Jsme kumštíři. A jak dlouho to děláte? Hele, já to dělám, někdy jsem začal asi před 2 rokama, protože já jsem tu košili totiž našel v jednom second handu. Jsem šel kolem a viděl jsem ji tam. Že jsem impertinentní. Mohl byste si, Martine, sundat ty brýle, jinak fakt vypadáte jako Hejma, bude to vypadat, tady byl Hejma podruhý, aby lidi měli pojem. No a kdo to u vás režíruje, nebo kdo to dělá? Martin Čermák, máme svého režiséra. Já to píšu teda a pak to stejně modifikujeme všechno. Jako až podle lidí, nebo když se to zkouší. Ne, když se to zkouší, tak se to samozřejmě různě tvaruje a přicházejí se na nový nápady, nový fóry. A... No tak ale já, když jsem na to koukal, tak u mě jste tam nic moc nevymyslel, jako. Tak ono není co, že jo? To je pravda, no. Si prostě nalepíte rypák a jdete před lidi. No ještě tak, jako musím tady trošku doladit ten vršek. A mohl byste si to sundat, tohleto? No to bude ale ještě horší teda, jako. No to by mě zajímalo, co pod tím máte. No skoro to samý. A to je pravda! Pusťte mi to!
si to dám já, hele. A proč si to teda lepíte, když máte originál stejnej skoro? No, tak lehce to chtělo jako dotvarovat. Jakože to je humorný takový. No, teda máte fakt, není to vtipný, jo? Není, no. Jsem ti říkal, že to bude skoro stejný, jo. Měl byste pro mě nějaký doporučení? Jako kdybyste chtěl hrát potom mě, nebo jak to myslíte? Takhle, zatím jsem o tom neuvažoval. Zatím jsem o tom neuvažoval, že bych hrál vás, ale myslel jsem, když jste to tak studoval, jestli máte nějaké doporučení pro mě. Víte, jak jsou ty komunikační poradci? Jo, že byste teď, se vyvaroval nějaký. Teď raději těm kandidátům, co mají dělat, co ne, co na lidi působí a co ne, tak jestli máte něco, co byste... Jako kouče, jo? Jako... Ne kouče, no tak když na to tolikrát koukal, nebo jste koukali, tak jestli máte nějaké doporučení. Co bych měl omezit třeba? Já myslím, že bych vám v tomhle tom asi jako neradil, protože tam nebyl cíl jako najít něco, co byste měl lepší nebo tak zlepšovat. Tak tam totiž nic není takový. No, já myslím, že to je dokonalý samo o sobě. Já jsem si to ověřoval jenom. Zahledám takový ty prvky. Ale je vidět, že tomu rozumíte, protože jinak jsem si říkal, uvidíme, jestli to není. Víte, jak teďka dělal tohleto? To je právě ono, to dělám. A to dělám, protože jsem si půjčil tu jeho srágoru a teď mi to tady. Tak to zařadíme. To normálně nedělám. Ani se řaďte, já to nedělám normálně. To dělal, protože jsem se zaprasil tady tím hajzlíkem jeho. No a vy o tom máte celý nos, víte? No právě, no. No to svědí trochu. Že se nevidím. No. Říkala maskerka, že tam měl mít silikon původně. No, ale ono to svědí trochu. Dobře, čili a když to budu hledat, jmenuje se to Zase to. Přesně tak. Zase to. Jindřich Kopáček, Martin Procházka.